Základní škola v Hati zorganizovala pro své žáky na hřišti TJ Sokol akci, při které byli předváděni draví ptáci. Tady je spousta zajímavých, třeba nemají možnost nikde vidět víra amerického, virginského. Taky myslím, že málo kde v republice mají možnost vidět tkání královskou, to jsou velmi zajímaví dravci. A náš sup, to je sup, kterou máme opravdu od miminka, odchovaného, vykrmeného rukou, takže to je takový mazlík, dá se říct, a dožívá, může se dožít až přes 60 let. Žáci zde byli podrobně seznámeni s ptačím způsobem života, ukázkami letu, ale i lovu, což u dětí vzbudilo největší ohlas. Taky jsme chtěli, aby děti věděli, kteří dravci žijou v okolí a s čím se mohou v přírodě vidět a setkat. My máme dohromady asi 70 dravců, ale tady jich tak jsme asi přivezli něco kolem 16. Toto představení nebylo jen zábavné, ale také pro děti velmi poučné. Předvedli jsme jim tady lov na lišku, jak se to předvádí s orlem skalním, předvedli jsme jim tady let jestřábu, předvedli jsme jim tady let sokolu, let sovy, takže jsme jim vlastně předvedli různé druhy ptáků, které i u nás, i ve světě žijou, které oni nemají opravdu možnost vidět. Je to doplnění samozřejmě pro přírodopis. Rio, pojď! Lehoučce, si se bádal z samozřejmě dovezli jsme tady taky dravce, o kterých se děti ve škole učí, což je pro ně velmi důležité, takže vlastně taky to je takový environmentální program a tím se to všechno pro ty děti, jim to hodně dává i do budoucnosti. A je to taky ke konci školního roku i trošičku zábava. Děcka, nemusíte se bát, ale budete v týdnu. Z Hati Markéta Janíková. Kterého bych se opravdu bál. Jadu, nachystej se, přijde slepice. No.